Tak čau, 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 čau. Dneska tady máme poslední pikem, vyšel nám poslední playoff. Včera večer skončila teda poslední zápas elimination fáze. Jak vidíte, tak máme i playoff splněný kompletně dobře. I elimination fáze teda máme štěstí, že teda Mongols se tady prali Spin Gaming a nakonec prohráli Mongols. A já si myslím, že ty pikeny jsou mě tak nějak dobře jako udělaný, protože Virtusor byli hodně close od toho, aby postoupili, jste se mi dal na 3-0 a oni tedy failnuli proti Imperialu. A Vitality taky byli hodně close, aby měli 3-0, ale tak co se dá dělat. Jediný, co mě teda zklamuje, tak byli Heroic, že prostě se s nimi něco stalo v jeden moment a to ono. Nicméně, máme tady ten playoffs, já si myslím, že tady s ten pikem bude docela jako rychlej. Máme na to 3 dny, to napikovat, ale já to natážím už teď konžu pro vás. Tak jo, jdeme začít z toho nejlehčího. Mouse G2. Tady to je takový hodně sporný, protože G2 sice jsem, jak jsem říkal v minulém videu, že mají strašnou formu a taky mě strašnou formu, tak si myslím, že po včerejšku, co postoupili, sice Mouse porazili v poslední zápase Complexity 13-1 a 13-2, což je jako hodně jako šílená, jako šílený stav, jakože fakt naladili tu laťku prostě hodně vysoko a podle mě hodně lidí je mají tady, nebo hodně lidí je mají i tady, jenže po včerejšku, co se G2 prostě jakoby nahypili, že hej, Monese je poprvé v playoffu na majoru mezi divákama. Niko sice hrál příšerně, napsal na Twitteru, že CS2 je jakoby špatná hra. Tak já si myslím, že i přesto se stane tohleto. Sice tady, hele, jestli to funguje tak, jak to vždycky fungovalo. Jo, funguje to vždycky tak, jak to vždycky fungovalo. Potřebujeme dva správné picky tady takhle. Potřebujeme jeden správný pick tady takhle a pak potřebujeme dát správný pick jako v grand finále. Prostě tipnout správně, kdo vyhraje ten major. To znamená tak, že já prostě tady za risku dám si G2. To je to je podle mě nejlehčí pick ze všech. Navi proti Eternal Fire, protože Navi, hele, sice Navi jsou Navi, ale Eternal Fire, koukněte se na to, jak Major prostě se připravoval před Virtus Pro. Oni prostě přijeli sem, nevím jestli vyhrát ten Major, ale minimálně se jako zahrát ve finále Majoru. To znamená, že tady dáme Eternal Fire, Team Spirit, FaZe Clan sice jo, Kerrigan je na své domácí scéně, ale já si myslím, že proti Spirit pořád nebudou schopni nic uhrát a pamětejte, že ty dva picky jsou nejlehčí, co jako tady jsou. Tak, Cloud9 Vitality, to je taky docela v pohodě, podle mě easy. Cloud9 prostě nabírají formu, jak jde turnaj, tak nabírají formu. Když hráli proti Navi, tak bylo vidět, jak prostě Navi totálně ničej, teda na té Miráži tak ještě mohli vyhrát, jo, v první mapě. A jak už já jsem prostě Cloud9 fanboy a prostě zbožňuju ten tým, tak tady nemůžu udělat nic jiného, než prostě tohleto. Sice ano, všichni asi budete dávat takhle Team Spirit, že vyhrajou Major, jo, prostě Team Spirit. Ale já si myslím, že Cloud9 prostě jsou schopni porazit Team Spirit. Když nejde proti Team Spirit na Enchantu v elimination fázi nebo kdy to bylo, tak nebylo to zase tak jakoby jednoznačná ta hra, jo? Cloud9 tam měli momenty, kde mohli prostě vyhrát a za které se mohli uchytit. Jestli se tohle stane, jinak mimochodem G2, Eternal Fire postoupili do grand finále, s tím jsem si jako jistý podle mě. Pokud se tady nestane tohleto, já si myslím, že se stane ale tohleto, Eternal Fire prostoupí do grand finále a tady Cloud9 porazí Turky v krušujícím finále, kde Voxik, Major a Xantare se budou takhle držet za čelo, že prohráli prostě ve finále takhle krůček od svého vystěného Majoru a Cloud9 bez vypaře porazí Turky. To je fakt krásný Major, krásný playoff, co se mohlo stát. Připomínám, že na Discordu probíráme všechny testy pikemy, máme tam speciální runku na to, takže se určitě zapomeň připojit, uděláme tam i giveaway za nějakou dobu, nevím teda kdy přesně, ale bude jedna giveaway taková speciální. Tak jo, díky moc, jestli teda placeš podle mě bety, zatím nám to krásně vychází a uvidíme se v playoff majoru.